Nabízíme ke koupi prostorný a světlý rodinný dům o dispozici 5+ KK, nacházející se v jedné z nejvyhledávanějších lokalit Prahy, v klidné a zelené čtvrti Klánovice, konkrétně na ulici Do Halická. Dům nabízí komfortní rodinné bydlení s důrazem na soukromí a praktické využití prostoru. Součástí domu jsou 4 ložnice, 2 koupelny, obývací pokoj s krbem a plně vybavená kuchyň s kvalitními vestavěnými spotřebičemi. Díky promyšlenému řešení zde najdete množství vestavěného úložného prostoru, které ocení každá domácnost. Jedním z hlavních lákadel této nemovitosti je krásná terasa, která navazuje na udržovanou zahradu. Ta poskytuje maximální soukromí pro relaxaci i rodinná posezení. K dispozici je také garáž, zavlažovací systém a solární kolektory na výrobu elektřiny, které přispívají k úspornému provozu domu. Klánovice jsou oblíbenou lokalitou pro rodinné bydlení díky výborné dostupnosti do centra Prahy, bohaté občanské vybavenosti a především kvůli okolní přírodě. Nedaleko se rozprostírá Klánovický les, ideální pro procházky, cyklistiku nebo běh. Pokud hledáte klidné a komfortní bydlení v zeleně s rychlým spojením do města, tato nemovitost je skvělou volbou. Budu se na vás těšit na prohlídce.